Tak jakou katastrofu jste si připravili pro dnešní večer? Tak konečně dorazil kapitán Šnek a můžeme vyrazit. Ráno jsme se seřadili na startovní čáře. Hurá, vstříc dobrodružů. Cesta od baráku k moři je děsně nudná a známe ji jako svý boty. Ta nuda nám navíc nestála ani za fotku. Alespoň nám zbyde čas na prohlídku nejstarší republiky na světě. Naším dnešním cílem je San Marino. Z hory Monte Titano je fakt boží výhled. Ježiš, tady je to krásný. Jako v Krumlově. Velebnost. Jo, a tohle je prej socha svobody. Procházeli jsme starými ulicemi a náměstími a nakonec jsme stejně skončili v pizzerce. A takhle jsme odstartovali naši 14denní Tour de Pizza Italiano. Cazzo! San Marino nás ráno přivítalo krásnou modrou oblohou. Ale někomu to bylo evidentně úplně jedno. Naši snídaně samozřejmě doplnil krásný výhled na San Marino, ale pak už byl čas vyrazit. Naším cílem je samozřejmě dojet až na Etnu, ale mezi námi a Etnou je ještě velký kus Itálie. Takže jsme se s klukama rozhodli pořádně ji prozkoumat. A já už se vážně moc těším, co nám dnešní den přinese. Jenom, aby to nebyla tequila. Cestou jsme zastavovali vždycky, když nás něco uchvátilo. A bylo toho opravdu hodně. Tohle je třeba raclette Gola del Corno. Jako jediná z nás tří jsem věděla, kudy pojedeme. Horskou pláň Pian Perduto v Národním parku Monte Sibillini jsem chtěla navštívit už dlouho. A i přesto, že jsem ji mnohokrát viděla na fotkách, jsem tam prostě stála s otevřenou pusou a nemohla věřit vlastním očím. U jezera Campo Tosto jsme našli parádní místo k odpočinku. Ten den nám nevyšla jen jediná věc, a to byla večeře. A podle Zendovo výrazu soudím, že se to fakt nepovedlo. Tak v tomhle obřím domě bude dneska po mně. Casa Fra Ambrogio v městečku Pizzoli byla původně fara. Dnes je místo opravené a přestavěné na B&B. Tak pojďte dál. Je to další den a s ním nová várka překvapení. Na dnešní den jsem si připravila průjezd přes 3 prdele národních parků a samozřejmě 3 prdele průsmyků a po některých jsme museli utřít motorkářskou slinu. Z průsmyku Passo delle Campanelle jsme si sedli na zadele. Nejenom, že byla cesta nahoru opravdu zábavná a se Zendou jsme si ji nejvíc užili, jak jsme mohli. Ten výhled nahoře prostě mluví za všechno. Tady jsme v Itálii. Jasná modrá obloha, zelené louky a liduprázdné silnice, to je prostě sen, když jedete na dovolenou. No a tak jsme to využili. Průsmyk Valico di Capola Serra odděluje Gran Sasso od další přírodní rezervace, jehož název je pro mě opravdu utrpením. Ale celou cestu od vrcholu průsmyku až po rezervaci jsme prostě jen valili oči. Tenhle rudý hotel se nachází v horském městečku Broccaraso. Ale na jídlo jsme museli jít o pěkný fous dál. V restauraci La Staffa jsme do sebe každý nasoukali 3 chody a pak jsme se odvalili rovnou do postele.
Bylo na čase zase vyrazit dál. Zjistili jsme s klukama, že Itálie není zas tak velká a proto jsme měli spoustu času na to poflakovat se po okolí. A tak jsme se rozhodli, že náš den zakončíme v Battipálii. Ale sotva jsme vyrazili, už jsme stáli a fotili a točili a zase jsme nemohli věřit vlastním očím. Je tohle možné? V regionálním parku del Matese je i tohle krásné stejnojmenné jezero a my mu prostě říkáme U Matese. Cestou k pohoří Picentini nás vcucnul bukový les, ve kterém jsme objevili příjemné piknikové místo Piano do Iska. Nakonec jsme hory nechali za sebou a našli jsme ubytování nedaleko moře. Il Castagneto byl velký hotel s restaurací, kde jsme se nacpali rybími specialitami a pizzou. Zbylý čas jsme využili na pivo a trochu jsme švidrali do mapy. Kam asi pojedeme zítra? Já musím hodit ještě to Castelluccio Inferiore. Okay. Tak je tu zase další ráno a tentokrát bez snídaně. Díky tomu jsme ale mohli vyrazit brzy. Naše bříška sice protestovala, ale my věděli, že na konci cesty nás čeká osvěžující odměna. Tak let's go dál. V Národním parku Cilento jsem obdivovala žluté kvítí všude kolem a taky jsem udělala jednu fotku, po které následovaly dotazy s obavami o mé zdraví. Takže příště už si šátek na hlavu asi nedám. Město, kafe a cíl. Agroturismo Tre Ele a blabla jsme našli parádní místo na odpočinek. Příjezdovka stojí dost za prd, ale bazén a vychlazené pivo to smáznou. Po flákání se v bazénu jsme dostali extra flákotu a další pivo. Máš svíčkovou z Mladého Víčka? Čerstvou? Tam se tě, jestli máš čerstvou svíčkovou. Takže bazén, pivo, večeře, pivo, bazén, pivo. No tak hlavně, abychom ráno vstali. 6. dne jsme vyrazili hned po snídani. Plán byl jasný, co nejblíže přístavu strávit 2 dny a odtud podniknout výpad na Etnu. Stále jsme drželi směr na jih. Protnuli jsme národní park Sila, strávili jsme chvíli u jezera Ampolino a stáli ukrytí v lesích jsme se vychutnávali prázdné cesty. Na tomhle místě Zdenda poslal Pepinu do kytek, teda skoro, ale i tak jsem to celé sledovala se zatajeným dechem. Taky jsme se zastavili na Passo della Limina a všechno nám to z vrchu natočila naše Pepina. Náš duhový hotel byl sice daleko od moře, ale za to kousek od mořskopotvorné restaurace. A to stálo za to. Ježiši Kriste, ono se to ještě hejbe. Fuj, tajbe, to je nějaká putvra z moře vytažená. Bohužel na bazén už moc času nezbylo, ale myslím, že včera nám to stačilo.
Ráno jsme vyrazili z Taureana do přístavu San Giovanni. Lodí jsme přepluli do Messiny. Z Messiny jsme to měli kousek na Etnu. To byla žužola bužo cesta. A pak zpět do Messiny. Ne, do Tramessiny. A zpět do San Giovanni. A pak do naší oblíbené restošky. Ráno jsem byla strašně na nervy. Vůbec jsem nevěděla, co mám od dnešního dne očekávat. A je to tu. Poprvé mám najet na loď a nerozbít si zobák. Jak to mám udělat? A navíc, na té lodi byly koleje. To je jako zase co? To tady jako vozíme rovnou vlaky? Když se loď nabouchala úplně po okraji, mohli jsme vyrazit. Hurá, vstříc Sicílii. Jsem zvědavá, jak to tam bude vypadat. Tak jsme tady. I feel so lost, never at home. Ahoj. Be strong, every breath hold, 'cause I can't move on till I let go. A je to tu. Teď to budu muset absolvovat ještě zpátky. I feel so lost, never at home. Mezi námi a Etnou bylo jen pár desítek kilometrů, ale téměř na celé trase byla příšerná zácpa. Snažili jsme se procpat provozem, jak jen to šlo, a nakonec jsme dorazili na tuhle drsnou kopici šutrů. Tak tohle je Etna. Jen škoda, že zrovna nečadí. To by bylo teprve hustý. Samozřejmě, že jako amatér šutrolog, ale naprostý panda do sopek jsem musela odebrat vsoky půdy. A protože nahoře je to děsný cirkus, vrátili jsme se o kus níž a našli si klidné místo, kde se mohl Zdenda proletět s dronem. Teda s naší Pipinou. A to jsme my, já, Zdenda a Jakub. Tak tuhle loď jsme chytli opravdu o chlup. A ne proto, že bychom jeli pozdě. My jsme prostě jeli do blbýho přístavu. Cesta na Etnu a zpět do hotelu nám trvala celý den, takže jsme si to namířili rovnou na večeři. Tam jsme si s Kubou připravili pro Zdendu překvápko. Buon compleanno, tesoro mio. A něco si přeji. Jsme v půlce dovolené a je na čase vyrazit k domovu. Naštěstí je dost času na flákání a tak jsme se rozhodli zapíchnout to u moře. Když už jsme v té Itálii, můžeme se alespoň jednou vykoupat. A ranní hygienu absolvoval i můj Boris. Dnes to rozhodně nebyla žádná divočina. Flákali jsme se kolem pobřeží, užívali si pohled na modré moře a pekli se na slunci. Projeli jsme kouskem národního parku Cilento a za kopcem už byl náš cíl. Marina di Camerota. Vzali jsme to pěkně po pořadě. Celý zbytek dne jsme se váleli u moře. Nakonec byl ale čas taky na jídlo, takže jsme si našli malou pizzerku a dali jsme si vynikající pizzu. Cestou k motorkám jsme samozřejmě ještě znásilnili gelato a pak už byl čas jít spát. Začíná noc. Drž hubu. Začíná den číslo 9. Dnes jsme se rozhodli pro rychlý přesun po dálnici, abychom mohli navštívit klášter Monte Cassino. Ten patří k těm největším na světě. S Bohem moře, už se zase dlouho neuvidíme. Z naprosté placky nás až nahoru na kopec vytáhlo několik parádních zatáček a pak už byl čas na prohlídku. No nebudu vám lhát, je to klášter jako kráva
ale podivně novej. Ráda bych sem zapojila taky trochu historie, ale na to tady není čas. Tak můžu říct akorát tohle. Klášter tu stojí od roku 529. V roce 1866 ho Itálie ustanovila jako národní památku. Do té doby ho akorát zdrancovali, vypalovali a obnovovali. Nic moc se tady vlastně nedělo. A co ty dveře u stropu? Já předvídám. Až budete stavět druhé poschodí, bác, už tam máte dveře. Klášter je krásný nejenom zvenka, ale i zevnitř. Koho by napadlo, že tady uvidíme originální obraz od Sandra Botticelliho? No nemohla jsem uvěřit vlastním očím. Ale nám pořád vrtalo hlavou jedna věc. Proč je to tak nové všechno? Když jsme se ocitli na výstavě historie Monte Cassina, vše nám došlo. Toto místo totiž nechválně proslulo v druhé světové válce. Spojenci ho celý vybombardovali v domnění, že se tam ukrývají SSáci. Bohužel to nebyla pravda. Celé místo spojenci srovnali se zemí a až teprve jeho trosky poskytly Němcům mnohem lepší obranu. Proto byla bitva o Monte Cassino mnohem náročnější pro spojence. Záběry z místa jsou naprosto otřesné a vypadá to, že nakonec bylo všechno ztraceno. Ale po skončení konfliktu se rozhodlo o obnově celého opatství a to trvalo jenom necelých 10 let. Kluci byli z historie Monte Cassina opravdu nadšení a mně bylo jasné, o čem celý zbytek dne budeme mluvit. A tak jsem je donutila, aby nechali válečnou taktiku na jindy a jeli jsme hledat konečně náš hotel. Tak tohle je Casale della Regina. K večeři jsme měli nechutně sladký západ slunce, 3 perfektní chody intergalaktické italské kuchyně a víno z místních vinic. Ani se mi odtud nechtělo. Ještě v Regině jsem připravila trasu na další den. Nasekala jsem nám do cesty několik průsmyků, jak mám ve zvyku, průjezd s dalšími parky a cíl byl příhodně v samém středu Itálie. Jen co jsme ráno vypadli z baráku a ujeli pár kiláků, už jsme stáli a fotili. Národní park Abruzzo jsme v podstatě jen lízli a přesto bylo na co koukat. Silnice s hladkým asfaltem nás moc bavily a některé výjezdy na průsmyky byly epesrades. Přírodní rezervace Sirente Velino nás překvapila asi nejvíc. Z čista jasna jsme se objevili na pláni obklopené horami. Ta pláň se jmenuje Campo Felice. A co víc, nikdy ani noha. Projeli jsme Passo del Diavolo, který byl ďábelsky krásný a frčeli dál mezi horami. Dnešní výlet se pomalu chýlil ke konci, tak snad budou mít v tom středu Itálie i něco k jídlu. Tady jíme, tady sedíme, tady stojíme, tady čumíme a tady spíme. A co by to bylo za cestování po Itálii, kdybychom nenavštívili Toskánsko a neochutnali místní víno? Rozhodně jsme tam museli jet a nevynechali jsme ani gladiátorskou alej v polích, stejně jako půlka Evropy. Po naprosto nekřesťansky sladké snídani jsme vyrazili z Riety rovnou k jezeru Trasimeno. Dali jsme si občerstvení u šplouchavého břehu děsně smrdutého jezera. A když se Zdenda rozhodl, že bude lítat s dronem, museli jsme si zatpat nosy, protože se to nedalo vydržet.
Toskánsko je hodně oblíbená oblast a pro nás už byly silnice nezvykle přeplněné. Zamířili jsme s motorkami na jednu soukromou cestu, abychom se dostali blíž té krásné krajině a taky si připomněli zajímavý příběh gladiátora. Ale mně už se chtělo z toho cirkusu pryč. Dám přednost aperolku a bazénu. Tak salute. K večeři padla ještě láhev tekutého štěstí, takže možná proto jsme měli další den trochu víc smůly. Na dnešek jsem připravila poslední národní park Foreste Casentinesi. Měli jsme to fiknout přímo skrze něj, jenže jsme nevěděli, a to ani Google nevěděl, že tam silnice přefikla voda. Po snídani jsme se vydali do horkého dne. Přejeli jsme placku za Perugí a šup do kopečku. Akorát to vypadalo, jako bychom se celý den plácali v jednom lese. I Zdenda si stěžoval. Všechny záběry z dronu prý vypadaly jako jenom z jednoho místa. Přejeli jsme přes Paso de la Cala a hned za ním, kde jinde než v lese, byl další Paso de la Bracina. Byl to sice kopec za kopcem, ale my jsme tak maximálně mohli obdivovat hustotu lesů. Asi už chápu, proč se park jmenuje Foreste. A s Gumpem to fakt nemá nic společného. Jenže v polovině dne jsme narazili na zavřené silnice, které nás donutily přejet dvakrát přes Paso del Muralione. A kvůli tomu jsme museli přejet přes průsmyk Trefaggi, jehož silnice hrála v barvách 50 odstínů šedi. No fakt trefa. Samozřejmě z toho smolného rance jsme si vytáhli ještě jednu docela dobrou věc. Ztratil se nám Kuba. Ale úkol zněl jasně. Dostat se do ubytování za každou cenu. Zvolili jsme taktiku à la Top Gear a se Zdendou jsme jeli hlava nehlava. A hádejte, kdo dojel poslední. Z B&Bčka Fattorie Corteroeli jsme ještě provedli výpad na pizzu a pak jsme doladili náš zítřejší poslední společný den v Itálii. Chýlíme se totiž už k samému konci. Náš předposlední den dovolené jsme natáhli až k hranicím se Slovinskem. My to tam totiž máme moc rádi. Čeká nás ale nudná cesta plná turistů. Co s tím? Jsem spocená jako vrata u chlíva. Nicméně cesta byla rychlá a plná srandy a tak byl čas na ledový bazén a kopec jídla. Jakože bys měl v pozadí sekačku? No jasně, to by byla romantika. Sice vůbec nevím, proč by měl mít někdo v pozadí sekačku, ale to už se asi nedozvíme. Každopádně dovolená končí a je na čase připravit si poslední den cesty. A tohle je naše poslední štreka domů. Jakub ráno vstával dřív, protože měl před sebou ještě hektar kiláků po dálnici, takže jsme se ani neviděli. Ale to nevadí. Namířili jsme si to přes hory rovnou do našeho baráku na Klauze. Někde v půlce cesty jsme namotali náš 4000 km téhle dovolené, vyválili se u řeky Tagliamento a posadili u pěkného mostu cestou k Lago di Sauris. Takže on se ten most při teplotě 30 stupňů Celsia roztáhne o 17 metrů. No, bylo horko, tak se ten most roztáhl.
Se svým vyžvejkaným řetězem jsem se v závěsu za Zdendou přeprcla ještě přes 3 alpské průsmyky a byla jsem ráda, že od jezera Mizurina jedeme po relativně rovné cestě. Alespoň vím, co mě čeká v příštích dnech. Ale tohle už je závěr naší cesty. Týden k Etně, týden zpátky. Někomu by se to zdálo až příliš dlouhé. Ale jak praví jedno staré japonské přísloví, s přítelem po boku není žádná cesta příliš dlouhá. Děkujeme za zhlédnutí našeho videa a jestli se vám líbilo některé místo ve videu, určitě navštivte náš blog balunovi.blogspot.com. V 6dílném cestopise s názvem Expedice Etna všechna místa popisuji.